Tak to jsou oni, pánové Jirka, Václav a Tonda. Na Hradě počtejně jsou od pondělí do čtvrtka, každý den celé dopoledne. Dědko Stav čítá celkem 5 lidí, všechno důchodci, věkový průměr 67 let. Podmínky přijetí je samozřejmě zdravotní stav, chuť do práce a mít vztah ke Hradu. No a samozřejmě potom trošku erudice, protože třeba já nebo kolegové stavěli baráky, svoje domy, takže nějakou zkušenost máme. Místní seniori chodí na Hrad pracovat už 15 let. Když obec zříceninu získala, byla to opravdu zřícenina. Na kopci ležela jen hromada kamení. Představte si, že parta nadšenců vystavila tyhle věže nebo opravila mohutné hradby. Vše podle původních historických nákresů. To nejdůležitější se zatím tady udělalo a teď už vlastně doděláváme takový ty kolem cesty, ty zdi, jak jste viděli, a takový ty dodělávky, aby to bylo trošku jako už od toho vstupu do toho hradu, aby to vypadalo, že to je trošku jako ošetřený. No. Nejstarší z celé party je Tonda Pitnar, je mu 69 let. Jak sám říká, díky práci na Hradě se udržuje v kondici. Je to příjemná práce. Je to vlastně něco jiného, než co člověk dělal, a tak nějak má takový dobrý pocit, že něco dělá pro ten Hrad, který, když já ho pamatuju třeba z 70. let, tak to byla holá zřícenina. Původní hrad pochází z konce 13. století. Ve své době ho vlastnil dokonce i Karel IV. Zničili ho nejen snahy o dobývání, ale také hrabě Šamaré na konci 19. století, když tady neúspěšně několik desítek let hledal poklad. Na Hrad Počtejn přijde ročně 15 000 turistů. Zaplatit stavební firmy si obec nemůže dovolit. Tím, že jsou to chlapi z doby většinou, kdy každý musel něco umět, tak i to provedení jejich staveb je v podstatě mnohdy kvalitnější než od renomovaných firem. A samozřejmě ta cena a hlavně ta obětavost a využití toho, že mají volný čas a jsou ochotní to věnovat tomu hradu a ty obci, to je pro nás také důležité. Možná to těmhle pánům nejde tak rychle od ruky jako moderním strojům, ale za to dělají svoji práci s radostí a láskou, a to je na výsledku 100% vidět.